tady s paním Spoužením zahájil poslední blok našeho semináře. Celou dobu jsme se tady zabývali milníky 20. století. 1918, 1938, 1945. A konečně přicházíme i k současné reflexi těchto událostí. A k tomuto tématu právě vystoupí náš poslední host, který byl za svoji činnost právě i vyznamenán prestižní cenou Dehio. A kterého jistě řadě z vás nemusí nijak představovat, protože ho dobře znáte z osobního kontaktu. A je to pan Jaroslav Ostrčilý. Srdečně vítejte a děkujeme za to, že jste našel. Dobré odpoledne, já všichni velice srdečně zdravím. Děkuji za úvod, a hlavně za pozvání. Na takovou moc zajímavou akci, já budu mluvit právě hlavně o tom, jak vlastně tu bolavou kapitolu brněnské historie a vůbec moravské, a taky dnešní České republiky, jak vlastně takhle až traumatizující událost, která radikálně proměnila celé to město. Přesně tak, jste se mnou jako se jak s tím dneska Brně nakládáme poslední 5 let. Přičemž to má ale ten příběh sahá vlastně tak možná na pásku. Můžu vás poprosit o další sahá? O Brně jako takové. Nemusíme úplně do detailů. Protože předpokládám, že se toho tématu velice dobře orientujete. Nejme an, dass Sie in diesem Thema sehr bewandert sind. To je spíš takhle jako pro ilustraci. Tam je totiž na Brně je zajímavé to, že když to hodně paušalizuju. Že vlastně zatímco třeba v tom sudeckém oblouku opravdu ty jazykové skupiny byly od sebe víc geograficky i nějak tak jako demograficky odděleny, žili vedle sebe. Tak na Jižní Moravě, specificky v Brně, vlastně ty hranice byly hodně tekoucí, nebo často to bylo tak, že se národnost dědila z matky na dceru, z otce na syna, vlastně jenom jako položka v matrici. In Südmähren, speziell in Brünn, waren diese Übergänge sehr fließend und es war häufig auch so, dass die Nationalität vererbt wurde, vom Vater auf den Sohn und von Mutter auf die Tochter, nur aus als ein Posten in der Matrix. A proto je možná, nechci říct, že paradoxní, on to má dobré důvody, ale o to je vlastně to, co se stalo v Brně, nejenom brněnský pochod smrti, ale vlastně celé to krvavé léto, všechno, co tomu předcházelo a i potom do konce léta, do podzimu 45 následovalo. Daher ist der ganze dieses ganze Ereignisse in dieser blutige Sommer und alles was dann gefolgt ist bis zum Herbst. O to je to vlastně řekněme kontrastnější vůči tomu soužití, jaké bývalo. Es ist umso kontrastreicher und umso widersprüchsvoller gegenüber dem Zusammenleben, wie es vorher gewesen ist. A proč o tom mluvím? To je vlastně jeden z důvodů nebo ze zdrojů toho, proč se nám v Brně povedlo to, co se nám v Brně povedlo. Und warum ich davon spreche, das ist eigentlich eines von den Quellen dessen, warum uns in Brně das gelungen ist, was uns gelungen ist. Totiž, že zatímco vyhrávání a vůbec tady soužití českojazyčného a německého židlu v některých městech nebo některých, nebo možná většině regionů postižených České republiky, speciálně Čechách, je to třeba do dneška pro většinu obyvatel, já nevím, Liberce, Ústí a podobně,
bolavé téma. Weil die Vertreibung und all das ist eigentlich in den anderen Städten, zum Beispiel in Reichenberg oder in Aussig, immer noch für viele Leute ein sehr schmerzreiches Thema. In Brünn hingegen? Přesně tak. Oproti tomu v Brně vlastně ten zájem nebo ten pohled na tu vlastní identitu je takový, řekněme, diferencovanější. To souvisí třeba i s tím hodně intenzivním, tou intenzivní výměnou s Vídní a podobně. In Brünn ist der Blick auf die Identität mehr differenziert und das hängt auch zum Beispiel mit dem Austausch mit Wien zusammen. Nebo i s těmi číslami, že no, mit den Ziffern. Že to nebylo 90 na 10. Das ist vor dem Krieg nicht 90 zu 10 war, sondern so. Každopádně, to je tedy jedna okolnost a ta druhá je, že Brno je, je studentské město. Der andere Umstand ist, dass Brno eine Studentenstadt ist. Já teď bych to musel spočítat, ale mám pocit, že Brně je 6 nebo 7 veřejných univerzit. Ich glaube, in Brno gibt es 6 oder 7 öffentliche Universitäten. Plus ještě několik soukromých. Plus mehrere privat hochschulen. A když si to tak vezmete, tak Brno má 420 tisíc obyvatel. Und Brno hat 420 Einwohner. A 80... 10.000 Einwohner. Pardon, ty se zapřeji. Tisíc, ano. Brno je, říká si, nebo třeba v Praze se obyvně říká, že vesnice, ale jako má více než 420 tisíc. Zuzelman sagt, in Prag zwar Brno ist ein Dorf, aber es mehr als 420.000 Einwohner. 420.000. Z toho, nebo zároveň v Brně, ale 80 tisíc, kolem 80 tisíc vysokoškolských a univerzitních studentů. Wir haben 80.000 Universitäts- und Hochschulstudenten in Brno, 80.000. Což zhruba polovina jsou místní a polovina jsou z Prahy, Slovenska. Hälfte sind da, einheimische und eine Hälfte, andere Hälfte aus dem ganzen Land und aus der Slowakei. Neboli to město má hodně, to jako obrovský, že určuje atmosféru toho města. Es bestimmt die Atmosphäre der Stadt Rheinstein. A vytváří takové určité podhoubí kulturní, ze kterého vzešlo, jak tady to, o čem se bavíme, tak prostě třeba, já nevím, část bývalého vedení města, že Žít Brno a další. Es bildet eine gewisse Atmosphäre, aus der das Ganze hervorgegangen sind, ist, worüber wir hier sprechen, und auch einige Dinge in der Stadtleitung, zum Beispiel diese Žít Brno und andere Sachen. Nämlich, das wird noch sehr relevant werden. Teda, pardon, to bude ještě hodně. To je právě ta politická situace. Já to si dál tím politické situace. Každopádně je to tak, že vlastně tady tuhle změnu, o které se bavíme, nebo tady to... Vy se to enderujeme, nebo někde špetnu? Tak to je hodně generační záležitost. Seine Generationsangelegenheit. Protože jak třeba Kateřina Špičková, která napsala... Kateřina Špičková, die Autorin der aus der Vertreibung von Greta Schwirr, hat ein deutsches Mädchen, heißt das in Deutsch. Nebo třeba Matěj Holand, další lidi. Matěj Holand von Žitno. Vedení města. Nebo moje maličkost a další, celá ta naše... Celá ta naše parta. Meine Generation, unsere ganze Gruppe. Přesně tak, jsme vlastně jedna generace, já kolem těch 35. Wir sind eine Generation, wir sind etwa 35 Jahre alt. I třeba unsere Liška jako nějaký 5 let starší. Unsere Liška, das, ja. Ale taky je to, je to zkrátka. A zajímavé na to mimochodem je, že spousta z nás, těhle čtyřech men. Und interessant, dass wir da um diese vier Namen. A jenom jako příklady. Nur als Beispiel. Tak jenom jeden, totiž Matěj, pochází z Brna. No einer, Matěj Holan, kommt aus Brno. Vy všichni ostatní, nebo teda v rámci této čtenky. Ale anderen von den vier. Tak jsme právě ti studenti. Wir sind die Studenten, die ehemaligen Studenten. Kteří přišli do Brna studovat, dozvěděli se o tom, co se tam dělo. Die nach Brno gekommen sind zum Studieren und davon erfahren haben, was dort passiert ist. A nemohli to nechat jen tak. Und sie konnten das einfach nicht so lassen. Takže já prosím o další slide. Tady je několik, jako tomu všemu. Also das alles. Tomu roku 2015. 2015. Lexus předcházelo. Kam Marques voraus. Právě ta deklarace, nebo ta snaha města Brna. Das Bestreben der Stadt Brünn. Nějakým
nějakým způsobem se postavit tomu, co se v roce 45 stalo. Sich dem Jahr 45 zu stellen. Což spustila právě mládež pro interkulturní porozumění. Was auch die Jugend für interkulturelles Verständnis, das ist hier dieser Verein, bewirkt hat. Združení kolem právě Ondřeje Lišky. Und das ist gerade eine Vereinigung um Ondřeje Lišky herum. To byl vlastně první moment, kdy nějak veřejně, poprvé, kdy se veřejně o tom nějak jako mluvilo, nebo vůbec někdo tohle téma ve veřejné prostředí. To byl der erste Augenblick, wo man überhaupt im öffentlichen Raum dieses Thema erwähnt hatte. Tedy bavíme se specificky o pochodu smrti. Wir sprechen jetzt spezifisch vom Versöhnungsmarsch von Todesmarsch von Brünn. Tady samozřejmě hlavně vyhnání Gerty Schnirch. Bylo i Greta Schnirch, das Buch von Kateřina Tyčková. I zpracováno nebo adaptováno divadelně vlastně. Wurde auch das Theaterstück adaptiert, zweimal sogar. No a další taková část té mozaiky, byly ty tehdy ještě pietní pochody. Tak, damals noch die Gedenkmärsche, wie man sie nannte. Které jsem tehdy začal jako sám, to byla taková jako... Die habe ich damals begonnen zu organisieren. Organizovat je možná silné slovo, protože to byla taková jako studentská akce. Organisieren war ein starkes Wort, denn das war eine Studentenaktion. Seine Gerilla-Aktion. Jako gerilová akce to byla vlastně. Ale postupně se to získávalo větší a větší pozornost. Es gewann immer mehr Aufmerksamkeit. Třeba Česká televize. Zum Beispiel das Tschechische Fernsehen. Od vlastně od druhého roku, od roku 2008. Hat von seit dem Jahr 2008, das war das zweite, Jahrgang. Se přijeli na nás podívat. Haben gekommen und zu uns angeschaut. Mívali jsme takových, já nevím, 55 účastníků. Wir hatten so 55 Teilnehmer. Nebyla to žádná velká akce, ale očividně. A keine Riesenveranstaltung, aber offenbar. Očividně zanechala, nebo jaksi se o ní dozvědělo hodně lidí. Haben viele Leute davon erfahren. A tak nějak pod povrchem. Unter der Oberfläche. Samozřejmě spolu s románem od Katky Tučkové. Zusammen mit dem Roman von Kateřina Tučková. A vlastně už se odehrála nějaká jako změna paradigmatu nebo jako náhledu. Eine Art Paradigmawechsel abgespielt. Oder Sichtwechsel. Čehož my jsme si vlastně dlouho nebyli ani vědomi. Wir waren uns sehr lange dessen gar nicht bewusst. Hned vysvětlím proč. Tak nevím, warum. My jsme, můžeme poprosit další slide. V roce, na podzim 2014. Im Herbst 2014. Vlastně do úřadu přišlo nové vedení města. Kam eine neue Leitung der Stadt Brünnen ihre Ämter. Primátor Lokšál. Und der Bürgermeister, Oberbürgermeister Lokšál. nebo třeba lidé kolem Matěje Holana. Oder Leute von Matěje Holan. Nebo strana zelených. Das waren oder die Partei der Grünen. KDU ČSL taky. Und auch die Volkspartei, Christliche Volkspartei. Neboli tam došlo k hodně radikálnímu kurzvexlu. Das kam es zu změně kurzu oder obrotu. Vlastně vůbec politici toho města, a tady se bavíme o všem, o přístupu k občanům, otevřenosti radice. Die Politiker und auch die Bürger, die Offenheit des Rathauses und so weiter. A jedním z důležitých momentů bylo to, že tehdejší vedení města za mnou přišlo. Und das eine war, dass die Stadtleitung damals zu mir gekommen ist und sagte. A řekli, že ty děláš tady ty pietní pochody. Du machst diese Gedenkmärsche. Příští rok to bude prostě po 70. výročí. 70. Jahrestag von Kriegsbeendigung. Pojďme z toho něco udělat většího. Machen wir jetzt etwas Größeres daraus. A já teď budu popisovat, jak to vlastně vznikalo, a ne samoučelně, ale protože to je na tom podle mě velice zajímavé. Ich beschreibe jetzt, wie es entstand. Nicht, es ist jetzt kein Selbstzweck, aber ich meine, das ist sehr interessant. A totiž, nebo můžu vás ještě poprosit? I když jo, můžete možná, jo, prosím, jsme to všechno tam. Ten rok smíření, on totiž začínal nějakým způsobem hrozně organicky a zdánlivě chaoticky. Protože to byla jako naprosto bezprecedentní akce. Es war eine bezprecedentní Aktion ohne Präzedenz. My jsme to i googlili a nikde na světě nic podobného nenašli. Wir haben auch gegoogelt und haben nichts dergleichen in der Welt entdeckt. A hlavně žádný případ se nic podobného nekonalo v Brně. Vor allem in Brünn ist etwas solches noch nie stattgefunden. Nebo v Česku. Oder in Tschechien. Totiž,
A o co vlastně při roku smíření šlo? Worum es ging beim Versöhnungsjahr? To bylo vlastně my jsme nechtěli připomínat konec války tím, že se položí někde nějaké věnce a zatleskáme si a jdeme domů. Wir wollten nicht das Kriegsende so erinnern, dass wir einen Kranz niederlegen und dann klatschen wir und dann geht man nach Hause. Ale chtěli jsme vlastně udělat pásmo celoroční, nebo tu sníhu z celoročního začalo vlastně. Wir wollten eine Veranstaltungsreihe über das ganze Jahr machen. Vlastně akcí všeho možného druhu. Alle möglichen Veranstaltungen. To znamená různé, dejme tomu, populárně historické. Populärhistorische. Přednášky. Vorträge. Přímo vlastně tak akce, takové řekněme připomínkové. Diese Aktion Versöhnungsmarsch. Erinnerungsaktionen anderer Art. Ulicích různé performance. In den Straßen verschiedene Performance und so. Byly tam koncerty. Es gab Konzerte. Divadlo. Theater. Filmvorstellungen. A co jsem ještě zapomněl, zkrátka úplně všechno čtení. Fast alles. Autorlesungen. Celkem zhruba 80 jednotlivých akcí. Etwa 80 Einzelveranstaltungen. Které všechny tematizovaly právě nejenom konec války. Jako nicht nur das Kriegsende als solche thematisiert haben. Ale taky taky vlastně to, co mu bezprostředně předcházelo. Sondern auch das, was unmittelbar zuvor ging. Nacistický teror a holokaust. So nazistischer Terror und Holocaust. To bylo hodně silné téma. Das war ein sehr starkes Thema. Potom samozřejmě to, co následovalo po konci války. Was folgte nach dem Kriegsende? Was heißt Vertreibung? A to násilí, všechno. Und die ganze Gewalt. A taky ale v širším smyslu vlastně jsme se bavili o tom právě soužití a multikulturalitě Brna. Und breiteren Sinne haben wir dann über das Zusammenleben und über die Multikulturalität von Brünn gesprochen. Před rokem 45 i po roce 45. Vor 45 und nach 45 und in der heutigen Zeit. To znamená, že my jsme vlastně takový bod, kde se prostě fokus toho. Heißt, wir waren der Brennpunkt, also. Byl tedy konec války v roce 45. 45 war das Kriegsende. A do velké míry jsme z toho. Und im großen Maße sind wir vom Jahr 45. Jsme jakoby i nahlíželi tu současnost. Auch die Gegenwart angesehen. Die Vergangenheit und die Gegenwart von diesem Standpunkt betrachtet. Což taky říkám, protože potom meeting Brno, kterém se budeme dát. Was ich deshalb sage, weil meeting Brno, da, wovon wir dann später sprechen, dort ist das eigentlich umgekehrt bei meeting Brno. Totiž, že se bavíme o současnosti a z ní reflektujeme minulost. Da sprechen wir über die Gegenwart und auch von ihr aus reflektieren wir die Vergangenheit. Když to tady jsme se bavili o minulosti, měli jsme tehdy to Brnem hodně, řekněme, hodně pohlo. Damals hat es sehr bewegt, Brünn etwas. V tom roce 2015 o tom celé město mluvilo. Die ganze Stadt sprach davon. Samozřejmě po smíření byl takový vrchol. Versöhnungsmarsch war eine Art Gipfel. Ta po smíření to byly ty obrácené moje pětní pochody. Und es waren meine in umgekehrten Richtung gehende Märsche, also von Berlitz nach Brünn. Přesně tak. Z pohřeje z Brna. Z různých, jednak praktických důvodů, ale jetzt také... Z praktických důvodů. Ale hlavně samozřejmě z toho symbolického, že se nějakým způsobem navracíme. Hauptsächlich symbolisch, dass irgendwie wir wieder zurückkehren in die Stadt, in aus der vertrieben worden ist. Vlastně ta, to smíření, to podání s rukou má i takovou, jako řekněme, fyzickou rovinu, že skutečně jdeme na cíl. Das auch, dass wir uns die Hände reichen und versöhnen, auch eine physische Ebene, dass man in die Heimatstadt zurückkehrt, symbolisch. S poutí smíření tehdy byla spojená deklarace smíření a společné budoucnosti. Damit wurde die Deklaration der Versöhnung und gemeinsamen Zukunft verbunden. Což byl opět bezprecedentní do určité míry bezprecedentní dokument. Und das war gewissermaßen auch ein beispielloses Dokument. Totiž podobné vyjádření lítosti. Nämlich eine solche Ausdruck des Bedauerns. Město už přijalo v roce 2001 právě v souvislosti s tou iniciativou mládeže pro hat die Stadt schon im Jahr 2001 gemacht im Zusammenhang mit der Jugend für interkulturelles Verständnis. Tehdy to ale přijala Rada města Brna jako štát regionu.
Ja, man sagt, dass die Stadtverwaltung oder der Stadtrat als A bylo to tak, a ono to do velké míry vyšumělo. Und es ist gewissermaßen das Asik aufflüchtet. Tentokrát ale, to odhlasovalo celé zastupitelstvo. Hat die ganze Abordnung, ganze Stadtvertretung das darüber abgestimmt? Tady vidíte na té fotografii ten okamžik, kdy primátor popřál, přečítal deklaraci na poutí smíření té augustinánské zahradě česky a německy. Ist der Augenblick, wo der Oberbürgermeister Bokschal die Deklaration verliest, tschechisch und deutsch, in der in im Garten von Abtei, ja, in Jahrmendelplatz. Der alte grüne Abtei, wo immer dieser Versöhnungsmarsch endet. A to byl skutečně historický moment. Das war ein historischer Augenblick. Já vás poprosím o další slide. Tady máte k tomu nějaké vyšší. Und hier gibt es nähere Informationen zum Versöhnungsmarsch. 32 Kilometrů. 32 Kilometer. Na konci nás bylo. Am Ende waren mit 1000, ja, 1000 Leute. Jak se tam poznáváte? Na Co se týče toho, že to je mediální pozornosti. Já jsem to smědělo. Ta byla taky důležitá, protože my jsme. My jsme například ČT 24. Also unser Sender, Fernsehsender ČT 24. Nachrichtensender. Tak ten o poutí smíření celý den přinášel. Wir haben den ganzen Tag darüber berichtet. Und sogar auch der Väter Berichte vom Stadt, vom Ort. Genau. Wir waren auf der Tagesschau. Oder wir waren auch in der Tagesschau gewesen. Ganz Deutschland hat uns, celé Německo nás. Ganz Deutschland konnte uns da sehen, ja, und ganz Tschechien. Ono to taky. Vlastně kromě jako z mého osobního pocitu. Von meinem persönlichen Gefühl. Je to tak, že se tehdy opravdu něco zlomilo. Siehst du, dass wirklich damals etwas passiert ist, etwas brach da. Jako když páru prostě najednou odpustí. Oder wenn jetzt Dampf abgelassen wird. Protože do té doby my sami jsme nevěděli, co nás tam bude čekat. Wir selber wussten nicht, was uns da erwarten wird. My jsme se opravdu báli, že tam přijde 20 lidí. 120 Leute hinkommen und dass da 1000 Gegendemonstranten hinkommen werden. Am Ende war es umgekehrt. Ja, also die 20 waren schon da. Also es waren 6, ja. In den Uniformen der Roten Armee, ja. Pak za ním přišel Ben Possel. Dann ging Ben Possel zu ihnen. Oni ho samozřejmě znali z médií. Und die kannten ihn natürlich von den Medien. Ďábel, z osobní všeho stále. Teufel, ja, und das die Personifizierung allen Übels. A teď on za ním takhle prostě žoviálně přišel. Teď on se žoviálně hingegangen und wie geht es ihnen? Oni se taky nevěděli, co mají dělat. Sie haben sich erschrocken, wussten nicht, was sie tun sollen. A odešli. Und gingen. Takže ani neviděli ten projev pana primátora. Sie haben nicht mal diese Ansprache von Oberbürgermeister nicht gehört. No, takže nám to zkrátka ukázalo, nebo ukázalo se, že opravdu se něco prostě těch posledních třeba předcházejících 10 let něco radikálně proměnilo. Já sich in den vorherigen 10 Jahren irgendwie etwas radikal verändert. Nejenom v rámci brněnské veřejnosti, ale vůbec v české společnosti. Nicht nur im Rahmen der Brünner Öffentlichkeit, sondern in der tschechischen Gesellschaft überhaupt. V tom roce 2015 o tom všichni mluvili právě nejenom v Brně, ale i v celostátních médiích. 2015 wurde davon gesprochen, nicht nur in Brně, sondern auch in den ganz staatlich wirksamen Medien. Myslím právě o vyhnání jako takovém, ale i přímo o této akci. Nicht nur Vertreibung als solche, aber auch zu dieser Veranstaltung selbst. A právě že to nebylo tak, že by nás všichni posílali bublík, ale naopak nás všichni tleskali. Und es war nicht so, dass man uns sonst wohin schicken würde, aber alle haben uns beklatscht. Až na pár výjimek. Bis auf ein paar Ausnahmen.
Takže vlastně proto to smíření mě připadne jako určitý katalyzátor, který jenom zviditelnil nějaký vývoj, který už jako probíhal, možná ho urychlil. War ein gewisser Katalysator, der nur eigentlich gespiegelt hat, eine gewisse Entwicklung, die schon verlief, oder vielleicht diese Entwicklung beschleunigt hatte. Můžeme poprosit o další slide. Tady je pár fotek, někteří z vás... Ein paar Fotos, einige werden sich da erkennen. Přesně tak, předpokládám. Můžu vás poprosit třeba ještě o další. To možná nemusíme až tak rozebírat z časových hledisek. Každopádně, když tak dáme, prosím, ještě. To je tedy to, co zůstalo. Nejenom to, že se něco změnilo, a to vidíte, ale taky my jsme hodně věci tematizovali jak ve veřejných médiích, tak přes svoje vlastní kanály na svém webu, na svém Facebooku. Wir haben das alles über öffentliche Kanäle und auch über unsere persönlichen Webseiten und so thematisiert. Právě nejenom pochod smrti jako takový, ale třeba všechno kolem, taky právě holokaust, nebo já nevím, dejme tomu příběh německého domu, to Česáuské v Brně. Nicht nur den Todesmarsch aus Sölden, aber auch Holocaust oder die Geschichte des Deutschen Hauses von Brünn. Právě spoustu téma. A myslím si, že jsme Brňáky opravdu ukázali nebo naučili hodně nového. No a pro velký úspěch jsme samozřejmě museli pokračovat dál. A to ve formě festivalu Meeting Brno. Und das ist das Festival Meeting Brno. Který se koná na přelomu května a června. Und das findet immer an der Wende von Mai zu Juni. Není to rok nebo 10 měsíců, ale zhruba 10 dní. Es ist in der etwa 10 Tage. A obsmíření je toho součástí. Und Versöhnungsmarsch ist ein Bestandteil von diesem Festival. Než vám něco řeknu o tom festivalu, tak dokončím jednu myšlenku, kterou jsem naposled řekl. Bevor ich Ihnen etwas über das Festival sage, dann möchte ich einen Gedanken zu Ende führen, den ich vorhin angedeutet habe. To totiž vidíte i tady na té fotce. Sehen Sie auch hier. A to jsme dostali jednu z mnoha cen. Haben Sie eine der vielen Preise und Auszeichnungen bekommen? To je ta naše parta. Das ist unsere Gruppe hier. Nebo její velká část. Oder ihr großer Teil. A když se podíváte, tak tady máte úředníky. Und hier sind die Beamten. To mají úředníky města. Sind die Stadtbeamten. Tady máte politiky. Da sind die Politiker. Tady máte vlastně ten bývalý, to je současný. Hier ist der ehemalige und der občanské aktivisty. Und der jetzige Bürgeraktivisten. Tady máte spisovatelku. Hier ist eine Schriftstellerin, Katarina Tučková. Neboli je to taková hodně barvitá společnost. Es ist eine sehr farbenreiche Gesellschaft, sehr bunt gemischt. Tak to právě začalo. So began es. Jako takové, řekněme, souručenství právě toho, řekněme, neziskového nebo občanského sektoru. Wie so ein Zusammenschluss des Non-Profit-Sektors. Řekněme to kulturního prostředí. Kultur, Umgebung. A právě politiky. Eben auch der Politik. Lokalpolitik. A proto to byl tak úspěšný projekt ve smyslu jeho obrovského dopadu. Und deshalb war es so erfolgreiches Projekt im Sinne der großen Folgen. Že právě stál na těchto, nebo řekněme na všech nohách, na kterých mohl stát. Das ist eigentlich auf allen Standbeinen steht, stand, auf denen es hatte stehen können. Různé občanské iniciativy, jich existuje spousta, i se zaobírají tímto tématem a velice úspěšně. Verschiedene Bürgerinitiativen befassen sich erfolgreich mit diesem Thema. Ale řekněme, že k tomu, a to samé taky za to kulturní milieu. Und das wird auch die Kulturmilieu reflektiert das. Ty moderní dějiny české. Die moderne tschechische Geschichte. Ale právě bez toho, že ta, řekněme, politika nebo ta veřejné instituce. Notabene v tomto případě vlastně město Brno, které někdy bylo pachatelem. Damals waren sie ja Mittäter eigentlich. Ja, Mittäter, ja.
Ale právě teď po 70 letech se tomu město Brno postavilo a umožnilo vlastně všechno. Damals war die Stadt Brünn mit Täter und jetzt hat sich die Stadt Wiesn gestellt und hat das alles ermöglicht hier. Taková, jako řekněme, moderně řečeno synergie, to je v Česku jako docela nevídaná věc a podle mě nejenom v Česku, jako se jen tak často Eine solche Synergie ist eigentlich eine nicht so oft gesehene Sache in Tschechien, aber nicht allein in Tschechien. Es kommt relativ selten vor. A tehdy teda v tom roce 2015 to byla taková velice dynamická situace, dynamická parta lidí, kteří byli taky, jak to říct, my jsme nefungovali v tom roce 2015. Bůh ví jak formálně, ale spíš jsme byli takový kroužek, který to vlastně pro město prostřednictví. Damals war das eine Gruppe von Leuten, die nicht formal funktionierte, sondern es war eine Art Zirkel, ein Kreis, der sowas für die Stadt tat. No a jak to bývá, tak věci se vyvíjejí. Sachen entwickeln sich. Třeba směrem k nějaké profesionalizaci. In Richtung Professionalisierung vielleicht. A Meeting Brno už teď má vlastní prostory, vlastní kancelář. Und Meeting Brno hat jetzt eigene Räumlichkeiten, einiges eigenes Büro. Asi ducet přímo vlastně zaměstnaných nebo externě spolupracujících lidí. Ein Dutzend richtig Angestellter oder auch externe Mitarbeiter. A hlavně od roku 2017 máme vlastní právní subjektivitu. Vor allem seit 2017 haben wir eine eigene rechtliche Subjektivität. Jsme zapsaný spolek. Wir sind ein eingetragener Verein. Ein eingetragener Verein, also eine eigene rechtliche Subjektivität. Wir sind ein Verein. Wir waren damals nur. Ja, es war nur ein lokaler Zusammenschluss und jetzt ist das ein Verein. Und tím pádem taky můžeme žádat o jiné, nebo čerpat víc finančních zdrojů. Und dadurch können wir um mehr finanzielle Unterstützung ansuchen. Ten rok smíření 2015. Ja, der Versöhnungsjahr 2015. A první meeting Brno. Und die erste meeting Brno. To jsme právě ještě fungovali v téhle neformální úrovni a byli financováni výlučně městem Brno. Da waren wir noch auf dieser nicht formalen Ebene und wurden ausschließlich von der Stadt finanziert. Tady právě tohle byl ten první ročník festivalu Meeting Brno. Das war der erste Jahrgang im Jahr 2016 von Meeting Brno. Jak se vám už říkal, ten koncept je trošku vlastně koncept. Stejný, ale s jiným gewichtům. Ist gleich, aber mit s jiným těžištěm. Jiné těžiště to má. Ja, es hat einen anderen Schwerpunkt. Tady, hier und nicht hier. Ja, heute. Also ist der Schwerpunkt. A vychází jak z roku smíření. Geht sowohl vom Jahr der Versöhnung aus, tak z celosvětové sítě festivalu Meeting, als auch von dem gesamten, also weltweiten Netz der Festivals Meeting. To je jich podle mě 8, jestli se nepletu. Das sind 8, wenn ich mich nicht irre. Začalo to v Rimini, Meeting Rimini je takový první hlavní. Es begann in Rimini, Meeting Rimini war das die erste Veranstaltung dieser Art. A my s nimi ale jako spolu, to vlastně není žádná velká spolupráce, to taková jako síť vlastně hodně volná. Das ist keine große Zusammenarbeit, das ist ein lokales Netzwerk. Genau, přesně tak. To 2035? Im Jahre Měli jsme nějakých 35 akcí jednotlivých. 15 haben wir 35 Einzelveranstaltungen. A napočítali jsme 12 000. Und es waren 12.000 Besucher. Takže první meeting byl opět velký úspěch. Es war ein großer Erfolg. Also das Thema war die verlorenen und die gefundenen Heime oder Heimaten. To téma ten festival má každý rok takové hlavní téma. Immer ein Hauptthema jedes Jahr. No a v tom roce 16 ty ztracené nalezené domovy. Verlorenen und gefundenen Heimaten. Právě v duchu tady tohoto přístupu. Gerade im Sinne von diesem Herangehen. Samozřejmě, že reflektovali hlavně nebo do velké míry uprchlickou nebo migrační situaci z roku 2015, která tedy ještě byla velice aktuální. Wurde auf die Flüchtlings- und Migrationssituation des Jahres 2015 reflektiert, die damals noch höchst aktuell gewesen ist.
A z tohoto, z této pozice jsme právě taky nějakým způsobem reflektovali nebo dodávali do souvislosti taky s tím, co se stalo u nás v tom roce 45. Und das haben wir auch jetzt zusammenhang gesetzt damit, was bei uns im Jahre 45 passiert ist. A podobný, nebo asi stejný přístup udržujeme každý rok. V roce 2017 to zase ten opět vysoce aktuální motto nebo leitmotiv, což reflektovalo vlastně tady tu, jak to říct, řekněme ty naše rozpadající se společenskou soudržnost v zemích nejenom Evropy, ale i třeba v zámoří. Den zerfallenden gesellschaftlichen Zusammenhalt in den Ländern Europas, aber auch im Übersee reflektiert hatte. To znamená politickou radikalizaci. Das bedeutet politische Radikalisierung. Fenomén jako fake news. Solche Phänomene wie fake news. A taky speciálně vlastně roli Evropské unie a ohrožení celého toho projektu v té současné. Und speziell auch die Rolle der Europäischen Union und die Bedrohung des ganzen Projekts in der gegenwärtigen Zeit. Měli jsme 50, přesně 50 jednotlivých akcí. Wir hatten 50 Einzelveranstaltungen. Byli jsme taky součástí, možná hlavní součástí. Wir waren vielleicht der Hauptbestandteil sogar. Akce Německo-Českého kulturního jara. Von der die deutsch-tschechische Kulturfrühling. Které slavilo 20 let podepsání dohody. 20 Jahre Unterschreibung der tschechisch-deutschen Deklaration. Přesně tak. Deutsch-tschechische Deklaration. A navíc hodně, řekněme, že hodně velký rozruch v Brně. Opět vyvolali projekty jako třeba toto. Ein großes Aufsehen in Brünnerlichen Projekte hervorgerückt, Herr Jüdischer Industriefamilie. Já vás ještě poprosím další slide, tam budou k tomu fotky. To vidíte tady Villa Tugendhat. Tohle je nějakých asi 115, mám pocit. Das sind 115. A potomci Tugendhatu, Löwbeeru, Schiastny, těch vyhnaných nebo vlastně uprchluvších. Ty geflüchteten jüdischen Industriefamilien in Brünn. Přesně tak, že zase na začátku máte. A vůbec jsme gen geflüchteten. Měli jsme, a já se poprosím o další slide, jeden možná ještě významnější projekt. Ein noch bedeutungsvolleres Projekt war. Byl Meeting Brno Point. Meeting Brno Point, das war. Což je taková jako rekonstrukce, pro fyzická. Das war eine physische Rekonstruktion. Německého domu v Brně. Des deutschen Hauses in Brünn. Já jsem to dělal kvůli mám hodně na vězdy. Aha, no, tak to je totiž velice zajímavý projekt. Das ist ein sehr interessantes Projekt. Snažit hodně zůstit. Und ich möchte das jetzt verdichten. Ten německý dům Brně, to byl jako středobod německo-jazyčné kultury. Das deutsche Haus war ein Mittelpunkt der deutschsprachigen Kultur in Brünn. A tím taky měl jaksi velký, řekněme, symbolický náboj. Unser hatte es eine große symbolische Ladung. Speciálně potom na konci toho příběhu za války. Speziell gegen Ende der Kriegsgeschichte. Protože za války potom jsou Česká inšaltované, vyšli spolkový život. Krieg wurde alles Vereinsleben gleichgeschaltet. Tak z toho domu vlády vlajky s hákovým křížem a podobně. So wehten da die Fahnen mit dem Hakenkreuz und so weiter. A on byl prostě symbolem Německa. Und das war ein Symbol des Deutschtums für Brünn. A proto ho nechali Brně vyhořet. Und deshalb haben die das erst aber brennen lassen. Během těch Befreiungskämpfe. A potom to bylo takové místo, kde německojazyční muži odklízeli ty trosky a docházelo tam prostě k šíleným věcem jako linčování. Dann war es ein weiteres, Sache, wo die Trümmer von deutschsprachigen Männern abgeräumt worden ist. Und da gibt es, da ist zum Lynch gekommen und zu solchen Sachen, also zu ziemlichen Gräueln. Genau. A potom nakonec v roce 46. Und am Ende im Jahre 46 byl srovnán, byl wurde das dem Boden gleich gemacht, das deutsche Haus.
to máš několik další rovin. Und das hat noch mehrere Ebenen. Myslím to místo. Tady totiž, když to opravdu zjednoduším, na tom místě každá doba měla nějaký svůj velký monument. Auf diesem Ort hatte jede Zeit ihr besonderes Monument. Právě třeba Josefa II. Nebo tady, Josef II. Tady byl sousoší komunisté. Und hier war auch eine Statuengruppe Kommunisten. Tady byl německý dům a tak dále. Da war das Deutsche Haus. A vždycky ta následující doba nebo následující režim to celé zničil. Die nächste Epoche hat das ganz zerstört und das Seinige dahingestellt. A takhle pořád dokola. Und so ging das immer weiter. A tady ten Meeting on the Point právě připomínal třeba tu sochu. Meeting Brno hat daran erinnert an diese ganze Entwicklung. Wir haben alle Ebenen dieses Ortes in Erinnerung gerufen. Hier war ein Biergarten. Hier war eine Ausstellung. Und hier war die Hauptbühne, wo die Veranstaltung war. Und es war ein sehr gelungenes Projekt, muss man sagen. So im Jahr 2018. Jsme pochopitelně reflektovali 100 let od konce monarchie. A to v jakési spolupráci nebo synergii s Festivalem Republika, který zase slavil 100 let republiky. Und die haben wieder 100 Jahre der Republik gefeiert. A teď jestli vás mohu poprosit další. Und jetzt das nächste. A to byl loňský ročník. Also das vorige Jahrgang war. Jeder Jahrgang hat also eine eigene Farbe. My jsme pro rok 2019 byl vlastně původně vybrali červenou barvu. A když se na to podíváte, představte si to v červené barvě, tak s tím černým, tak jsme zjistili, že to není dobrý. In rota form und mit dem schwarzen, das haben wir dann gedacht, das ist keine gute Idee. A přičemž letos jsme se zase zaobírali těmi 30 roky svobody nebo od konce komunistické totality. Když to shrnu do několika málo vět, tak na všech těchto aktivitách, které jsou vlastně několik podob nějakého jednoho momenta, tak jsou to stejní lidé vlastně. Ale diese Aktivitäten sind mehrere Gestalten eines einzigen, einer einzigen Tendenz, sind immer auch dieselben Leute. Tak vlastně klíčové, vlastně proto, proč se nám, klíčová okolnost proto, že se nám podařilo opravdu ty témata tak hluboce otevřít. Der Schlüsselumstand, dass es uns so gelungen ist, die Themen so tief zu öffnen, takhle vlastně z nejširší společnosti je nějakým způsobem zpracovávat tyhle témata bolestivá. Tak důležité právě je, jak jsem zmínil, že tam se slíbá několik, řekněme, zdrojů, několik různých rovin. Mehrere Ebenen und mehrere Quellen zusammenfließen. Právě občanský sektor, politika, kultura. Bürgerliche sektor, politik, kultur. A že vlastně jsme se vždycky snažili o hodně inovativní přístup. Und dass wir stets einen innovativen Zugang angestrebt haben. Samozřejmě, že jsou tam spousta akcí v těch programech každého roku, dejme tomu tradičnější formát. Es gibt auch Aktionen vom traditionellen Format in diesem Programm. Ale zároveň se jako vždycky, jak jste si možná všimli, nebo jsem se snažil nějak představit, tak vždycky jsou tam nějaké projekty, které jsou jedinečné, věci, které ještě nikdo neskusil. So gibt es immer Projekte, die einzigartig sind, die noch keiner probiert hat. A to právě čerpá z toho, že jsme taková
Bývali jsme, teď se právě trochu institucionalizuje. Und das kommt davon, dass wir eine solche Gruppe waren. Jetzt ist das nicht mehr so wie institutionalisiert uns ein wenig. Ale pořád ještě doufám, že máme ten pořád ještě máme tenhle přístup otevřený, že sbíráme. Sbíráme celý rok podněty, snažíme se sítěvat, spojovat různé. Anregungen sammeln das ganze Jahr, dass wir vernetzen verschiedene Leute. Lidé, kteří ať už sami nějakým způsobem vystupují, nebo je nějak k tomu programu přispívají, oder irgendwie etwas beitragen zu dem Programm. Tak ti jsou všech generací, ze všech možných míst, nejenom z Brna, z celé České republiky, ze Střední Evropy, ale třeba i ze zámoří, tak minimálně těch úřadů. Takže kteří taky s námi potom dělali několik pasy, to byly třeba ty tři rodiny. Also die drei Familien von den Nachkommen von den Industriellen. Kteří s námi dělali víc akcí. Die mit uns auch mehrere Veranstaltungen gemacht haben. Zkrátka Meeting Brno a i tomu předcházející rok smíření je taková otevřená platforma, která vlastně poskytuje takový katalyzátor těch věcí. Meeting Brno und das Versöhnungsjahr, das ist eine Plattform, wo ein Katalysator ist von möglichen Sachen. A to si myslím, že je nejlepší přístup, jak nakládat s takovými to těžkými tématy. Und das ist, glaube ich, ist die beste Art und Weise, wie man mit so schweren Themen umgehen kann. Totiž být otevřeně s nimi nakládat, dávat prostor pro všechny možné pohledy, dávat prostor všem možným lidem, aby se vyjádřili nebo nějakým způsobem. A tímto vám moc krát děkuju. Und damit bedanke ich mich herzlich für Ihre Aufmerksamkeit. Je to sice, řekněme, že už to není moc realistické. Es ist zwar nicht sehr realistisch. Ale kdo ví, třeba se to nepovede. Aber wer weiß, vielleicht gelingt es. Takže ještě jednou děkuji. Nochmal vielen Dank.